tady Strojda. Vyrážím na pracovní cestu, pojedu s kolegou autem, takže nechci ho rušit nějakým natáčením po cestě. Tak dělám tohle haluzní video, budu trošku zadechaný, jak Carlos Benda, tak co se omlouvám. Chci natočit tohle video, kdybych náhodou skončil večer u Standy na streamu, kdybych vyjevil, co budu volit, koho budu volit, tak abych to mohl říct dřív na svém videu, vydat ho a tak. Tak je, autobus tady čeká, no jo. Tak jo, projdem to rychle, nemám tolik času. Já projdu všechny strany, řeknu nějaký krátký názor. Většinu toho už znáte. A tam se to tak nějak vyjeví. Teď jsem koukal na Median, na ten průzkum poslední. Takže budu podle něj, ale ono to může být jakkoliv. Na prvním místě je teda Babiš, ano. Tak to samozřejmě budu volit kvůli osobě Babiše, a protože to hnutí je jenom Babiš. A prostě ten jeho přístup ke všemu, jaký je prostě jako, jako populistický, jak prostě se orientuje na ty voliče, který mu dají nejvíc hlasů a tak. Jako cením si toho kvalitního politického marketingu a že v tom umí fakt dobře chodit. Cením si toho, jak je třeba hubenej, jo. Většina politiků prostě slousne, rozvede se a tak. A on si drží prostě nějaký jakoby styl zdravý, tak to je docela pozitivní, jo. A to je tak všechno. Takže Babiš je nazdár, doufám, že budeš mít co nejméně procent, ale bohužel to dopadne, jak to dopadne. Na druhém místě jsou teda socani, podle toho průzkumu, tak aspoň, že tak, že ne komunisti. O těch jsem chviličku uvažoval, jo, protože se ve mně probudilo takové levičáctví, ale prostě jsou to taky jako dinosauři. Sobotka tak jakoby zklamal, nevedl to zase tak jakoby ideálně, nechal si ukrát všechny úspěchy od Babiše. A hlavně mě vadí ten náckovský tón od Chovance a prostě tahání na tu hlavnou práci a tohle prostě to není jakoby program pro mě, no. Přeci jenom jsem, ne, zase takový levičák nejsem, no. A pak jsou ty komunisti, ty můžu vypustit úplně i hned, ty neřeším ani náhodou, i když byl dobrý docela ten rozhovor u Pavla na streamu, a je víceméně fajn, že se tam chytají ty mladí, takže ta strana nějak jako přišla, když už jsme si ji v tom systému nechali, tak ať se nějak snaží, no, když pak zahodí ten stalinismus, tak to bude aspoň jako trochu lepší, no. Ale zase, to jsou ještě větší levičáci, chtějí vystoupit na to a tak, to je úplně mimo hru samozřejmě pro mě. A přejdem. A pak tam je Okamura v těch průzkumech 9,5% tam měl nebo kolik. Ach jo. To je prostě úplně ta nejhorší volba, prostě co se tady vyvinula. A i když on může mít nějaký líbivý řešení, tak většina z toho je prostě nerealizovatelný. Jo, ten jeho demagogie, jak lže. A kroutí prostě zase to úplně jenom honič veřejného mínění. Což o tom byla super reportáž Respektu. Tak jsem nakonec o ní natočil video, bohužel. No prostě to je fakt odpad, no. Takže nazdá to mi, jo. A kdo za ním byl? Hnedka ODSka? Tak ty samozřejmě, ty už je zase moc, to je moc na mě velká pravice a hlavně nesnesu Klause mladšího. Ten je fakt štve zase tím přístupem, jo, o tom dobře mluví Standa, že může mít dobrý návrhy, ale ten přístup, jak je prosazuje, tak mě prostě štve ta demagogie, překrucování, manipulace a tak. Chápu, že může být kompetentní v tom školství, ale zase je strašně konzervativní pro mě, já mám rád ty alternativnější věci. Přesto se nepřinesu, ale zase cením Fialu jako dobrýho lídra. Aby si měl smrkat. Kdo tam byl ještě? 8. No, tam už to pak vypadá na Piráty a tak. Takže pak jsou Piráti. To je jedna z možností, který jsem silně zvažoval do poslední chvíle. Piráti a Lidovci, jo. Kdo mě znáte, jak to stejně tuší. Ale nakonec to těm Pirátům nehodím, protože ty mají svých hlasů dost. A jakoby mám přece rád jenom zase trošku konzervativní sem, mám rád radši ty zavedenější strany, takže už to je docela jasný, jak to dopadne. Už tady někde kolega? Není. A pak tam byla Topka. Jakoby ty mají dobrý program, líbí se mi, že jsou hodně proevropský samozřejmě, ale já nevím, nikdy jsem je nevolil, ani jsem nad nima neuvažoval, takže jsem nezačínal s tím ani teď. Ale zase mě líbí Ferry a jeho kampaň pro mladý. To je prostě silně potřeba. Včetně toho jeho posledního videa, to je prostě všechno super, jsem z toho nadšený. Ale já nevím, prostě jsem je nikdy nějak neto. Nekvitoval.
a já zůstanu tady na parkovišti. Nicméně kdo to pozná, kde jsem? U Lidlu. No pak tam jsou ty lidovci. Takže je to tak, nakonec budu volit ty lidovce. Uvažoval jsem o ní vždycky. Teď jsem ještě prolídnul rychleji zase program, ale já ty teze tak nějak znám. Takže prostě to je přesně ten střední proud, ten středobod v té politice, který se mi tam líbí. I když jsem mnohdy jinak alternativní. Mám rád Bělobrátka jako lídra. Ten mě vždycky bavil svýma hláškama. Líbí se mi, jak lidovci jsou konsenzuální a nespouští se do těch hádek prostě vždycky v koalicích a tak. Oni to mají jako takový zaklínadlo a je to takový pasivnější možná přístup, ale to je přesně potřeba. Vždycky oni tam do toho hodí pak nějaký uklidňující prohlášení a teď se zase nerili do lity a podpořili to memorandum, že dobře vědí, že se děje velký kulový. A v tomhle tom jsou dobrý, je to ta prostě klidná síla. Líbí se mi, jak prosadili ten svůj předchozí program, ještě to sebevědomě prohlašují, jsou konzistentní. Líbila se mi i kampaň, kterou nakonec dělali, já jsem dělal hlavně tu facebookovou, na YouTube třeba a na Facebooku teda. A mně se líbily i ty memy, jak dělali a tak, že si prostě ze sebe dělali jakoby srandu. Ho nejvíc fakt mě zklamalo, to je velký černý puntík, to s těma starostama, tomu jsem fakt věřil, to by bylo super, myslím si, že by to vyšlo, ale prostě holt je to konzervativní strana, no. Co se týče takového toho, že neřeknou, že nepůjdou s Babišem do vlády. Jo, že s někým, kdo nebude trestně stíhaný. To se mi vlastně líbí, že to je principiální přístup, jo. Není to vymezení se zas proti Babišovi, takový tupý. A za mě je lepší, když by s tím Babišem do toho šli, než kdyby s ním do toho šel prostě ten Okamura a komunisti, jo. Takže tak, jo. Taková tato údajná siskost lidovců je prostě podle mě pragmatická politika, která prostě do toho patří, no. A cokoliv ostatního, tak si lidi něco namlouvají, jako no. Kdo tam ještě zbývá? Dokončím ty další strany, starostové. Ty bych volil jedině s těma lidovcema, jinak mně přijde takový, že ještě na to úplně nemá. Tam mě zklamala silně ta jejich jakoby kampaň, která se úplně míjí s realitou, že odvaha něco řešit. To je tak jakoby liberální. Nebo liberální, taková jakoby moderní, až intelektuální prostě kampaň, která nemůže skoro nikoho oslovit, jako. Jo, ale bych jim přál, aby se tam dostali, ale skoro bude lepší, že se tam nedostanou a posílej tím ostatní ty strany, které tam se dostanou. A pak ještě zmíním zelený. To byl včera sice docela dobrý rozhovor u Standy, ale i tak, jakoby, mě strašně zelený zklamali, já jsem volil předtím s Liškou, ten byl super, a že jo, jsem prostě jako ekolog. Ale pak i jsem vítal tu volbu Stropnickýho, který říkal, že je mediálně vděčná figura, že budou zelený vidět, a pak prostě úplně se po nich slehla zem, úplně, já, jako můžu se vymlouvat na média, ale prostě dokázal bych si představit mnohem aktivnější prostě prosazování se a komunikaci, jo. Kdybych nebyl v auditu na Nexu u zelených a kdybych se někdy k ním neupsal s mailem a občas mi něco nespadlo, ale občas jenom za 2 měsíce, jo. Tak o nich nevím vůbec nic, jako. Takže to je prostě podle za mě hrubý fail a doufám, že prostě se vlastně spíš propadnou co nejhloubš, aby našli si nějakou novou cestu, nebo já nevím, jestli vůbec mají u nás místo, no. A to je tak všechno, ty ostatní strany už neřeším. Takže je to tak, takže to hodím těm lidovcům. Dejte like, jestli se vám byl tenhle můj rozbor upřímný a kratěvčký video. A uvidíme se příště u nějakého dalšího videa, u volebních výsledků a takových věcí. Ale budu točit i nějakou tu kulturu, protože to zmíním ještě komentík, kde mě můj oblíbený fanoušek a divák John požádal, ať dál točím kulturu a tak, že to je velmi kvalitní obsah, akorát nemá moc views. Takže Johne, jestli chceš, abych to točil, tak mě sdílej a lajkuj a tak, jo, jinak se na to vyprdnu. Musím točit i něco, co mě přitáhne nějaký diváky. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se příště. Čau.